Nová tramvajová trať z Kobylis přes Zdiby do nově vzniklého terminálu Sedlec představuje strategický projekt, který propojí severní část Prahy s přilehlými obcemi Středočeského kraje. Tento krok významně ulehčí dopravně přetížené oblasti a přispěje k rozvoji moderní a udržitelné veřejné dopravy. Cílem stavby je vytvořit tramvajovou trať jako konkurenci rostoucí individuální automobilové dopravě, která v Praze dosahuje své kapacity a způsobuje časté kolony i přes rozšiřování městského a pražského okruhu. Trať zlepší bezpečnost a sníží negativní vlivy dopravy v oblasti městské části Dolní Chabry a části Středočeského kraje v oblasti Zdib a Sedlece. Zároveň nabídne pohodlnější a efektivnější alternativu k autobusům, které využívají přetíženou silniční síť. Nová trať začíná v zastávce vozovna Kobylisy a pokračuje přes Dolní Chabry a Zdiby až k terminálu Sedlec. Její celková délka činí 5,2 km a zahrnuje 8 nových zastávek. Na každé zastávce jsou instalovány elektronické informační LED panely zobrazující čas do příjezdu tramvaje. Trať je navržena jako dvoukolejná, přičemž šířkové uspořádání uličního prostoru kombinuje tramvajové koleje s automobilovou dopravou a s opatřeními pro cyklisty. V místech s omezeným prostorem je myšleno na cykloopatření. Pro pěší budou zajištěny široké chodníky a bezbariérové přístupy na zastávky. Celý projekt je také doplněn o výsadbu zeleně, nové odvodňovací systémy a retenční nádrže, které pomohou lépe zvládat přívalové deště. Součástí projektu jsou také opravy a rekonstrukce vozovek, komplexní rekonstrukce stávajících mostů a další související stavební akce, které povedou ke zlepšení stávající infrastruktury dotčených obcí. Nyní si plánovanou podobu nové tramvajové tratě prohlédneme podrobněji. Tramvajová trať začíná u křižovatky Klapkovy a Horňátecké v místě dnešní konečné tramvají vozovna Kobylisy, kde se napojuje na stávající pražskou tramvajovou síť. První úsek vede Dolními Chabry ve stávající ulici Ústecká, která projde kompletní přestavbou. Nové šířkové uspořádání umožní vedení 2 tramvajových kolejí uprostřed a zachování jízdních pruhů pro automobily. Podél trati budou integrovány opatření pro cyklisty, které zlepší bezpečnost cyklistů a souběžné chodníky přispějí k pohodlí chodců. Na novém úseku bude první zastávka dopraváků, následuje zastávka pod křížem. Stávající most přes ulici Spořická bude nahrazen novou konstrukcí s délkou 9,3 metru. Hned za mostem je nová zastávka Osecká. Příští na trase je zastávka Měděnecká. Trať dále pokračuje v extravilánu mimo zastavěné území v levostraném uspořádání podél silnice 2/608 směrem na Zdiby. Další na řadě je zastávka u Celnice. Stávající most, který převádí silnici pražskou přes podchod pro pěší, cyklostezku a Přemyšlenský potok, bude nahrazen novou konstrukcí s délkou 3,9 metru. Následuje nová zastávka u kostela. Celková úprava ulice Pražská v zastavěné části Zdiby by měla přispět ke zvýšení bezpečnosti provozu v obci. Příští na trase je zastávka Výzkumný ústav. Nová mostní estakáda s oboustrannými chodníky přes dálnici D8 propojí území Zdib a Sedlce a vytvoří nový koridor pro pěší a cyklisty. Stavba je věcně i technicky koordinována s přípravou dálnice D0 stavby 519 Suchdol-Březiněves tak, aby stavební připravenost tramvajové trati odpovídala požadavkům budoucí výstavby dálnice D0. Na východní straně dálnice D8 je trať ukončena smyčkou v nově navrženém terminálu Sedlec, který bude sloužit jako klíčové přestupní místo mezi tramvajemi a regionálními autobusovými linkami.
Součástí terminálu je také parkovací dům typu P+R s kapacitou 834 míst, který umožní přestup na veřejnou dopravu motoristům přijíždějícím z okolních obcí. Tento přístup sníží množství individuální automobilové dopravy směřující do centra Prahy a přispěje k plynulejší dopravě v této oblasti. V terminálu Sedlec bude k dispozici stavební připravenost pro případnou elektrifikaci linek obsluhujících oblast severně od hlavního města Prahy. Na nové trati bude celodenně a celotýdenně provozována tramvajová linka 17, doplněná ve špičkách pracovních dnů linkou 10. Linka 17 zajistí spojení Sedlce a Zdib s centrem Prahy a bude jezdit ve špičkách v intervalech 8 minut, v dopoledním období pracovního dne 10 minut a víkendech 15 minut a večer 20 minut. Linka 10 bude v provozu rovněž v intervalu 8 minut a spojí Sedlec a Zdiby s Libní a dalšími širšími částmi metropole. Souhrnný interval tramvají v přepravních špičkách bude 4 minuty. Autobusové linky z okolních obcí budou ukončeny v terminálu Sedlec, což usnadní přestupy na tramvaje a omezí dopravní kongesce. Kromě dopravního komfortu bude nový úsek přínosem i pro životní prostředí, protože sníží hluk a znečištění v centru obcí. Celý projekt klade důraz na udržitelnost a ochranu přírody. Při stavbě budou revitalizovány zelené plochy, doplněny nové stromy a keře a minimalizován dopad na místní krajinu. Projekt, jehož náklady se pohybují v řádech miliard korun, bude z velké části financován z evropských fondů. Výstavba je plánována na roky 2027 až 2029 a první tramvaje by měly vyjet na trať ke konci roku 2029. V rámci druhé etapy projektu je plánováno prodloužení tramvajové trati až do Odoleny Vody. Celý projekt je výsledkem spolupráce hlavního města Prahy, Středočeského kraje, investorských organizací KSUS a DPP a zapojených obcí. Nová tramvajová trať Kobylisy-Zdiby je klíčovou investicí a vůbec první tramvajovou tratí na území Středočeského kraje, která přinese efektivnější, pohodlnější a plynulou dopravu, vyšší komfort cestování a zlepšení kvality života v dotčených lokalitách. Spojení veřejné dopravy, cykloopatření a moderní infrastruktury posouvá severní část Prahy a přilehlé obce na novou úroveň.